Pozor, hlášení o zpoždění. Osobní vlak číslo 2635 linky L1 společnosti České dráhy ve směru Jablonec nad Nisou, Smržovka, Tanwald a Železný Brod. Pravidelný odjezd v 19 hodin 35 minut bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že uvedená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na voze. Omluvte prosím zpoždění vlaku. Zpožděný osobní vlak číslo 2635 linky L1 společnosti České dráhy ve směru odkloněné trasy Liberec Rochlice, Vesec u Liberce, Vratislavice nad Nisou, Proseč nad Nisou, Jablonec nad Nisou Dolní nádraží, Jablonec nad Nisou, Jablonec nad Nisou Centrum, Jablonec nad Nisou Zastávka, Jablonecké Paseky, Lučany nad Nisou, Smržovka, Smržovka Luční, Smržovka Střed, Smržovka Dolní nádraží, Tanwald Zastávka, Tanwald a Železný Brod odjede od třetího nástupiště. Pravidelný odjezd v 19 hodin 35 minut. V úseku mezi stanicemi Tanwald a Železný Brod je vlak veden odklonem. Děkujeme za pochopení. Rychlík číslo 1171 společnosti České dráhy ze směru Lovosice, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Děčín východ, Benešov nad Ploučnicí, Česká Lípa hlavní nádraží, Mimoň a Jablonné v Podještědí. Pravidelný příjezd v 19 hodin 43 minuty přijede ke druhému nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Prosím pozor, u třetího nástupiště se bude posunovat. Prosím pozor, u třetího nástupiště se bude posunovat. Vážení cestující, jízdní doklady zakoupíte bez přirážky ve vlaku. Děkujeme za pochopení. Rychlík číslo 1171 společnosti České dráhy ze směru Lovosice přijíždí ke druhému nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Zpožděný osobní vlak číslo 2635 linky L1 společnosti České dráhy ve směru odkloněné trasy Liberec Rochlice, Vesec u Liberce, Vratislavice nad Nisou, Proseč nad Nisou, Jablonec nad Nisou Dolní nádraží, Jablonec nad Nisou, Jablonec nad Nisou Centrum, Jablonec nad Nisou Zastávka, Jablonecké Paseky, Lučany nad Nisou, Smržovka, Smržovka Luční, Smržovka Střed, Smržovka Dolní nádraží, Tanwald Zastávka, Tanwald a Železný Brod odjede od třetího nástupiště. Pravidelný odjezd v 19 hodin 35 minut. V úseku mezi stanicemi Tanwald a Železný Brod je vlak veden odklonem. Děkujeme za pochopení. Vlak Trilex číslo 2929 Trilex linky T70 společnosti Die Länderbahn ze směru Rybniště, Horní Podluží, Jiřetín pod Jedlovou, Dolní Podluží, Varnsdorf, Großschönau, Heinewalde, Mittelherwigsdorf, Zittau, Hrádek nad Nisou, Chotyně, Bílý kostel nad Nisou, Chrastava, Chrastava Andělská hora, Machnín hrad a Machnín. Pravidelný příjezd v 19 hodin 55 minut přijede k pátému nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Rychlík číslo 1264 společnosti České dráhy ze směru Pardubice hlavní nádraží
Pardubice, Rosice nad Labem, Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Dvůr Králové nad Labem, Stará Paka, Semily, Železný Brod, Malá Skála, Turnov a Rychnov u Jablonce nad Nisou. Pravidelný příjezd v 19 hodin 56 minut přijede ke třetímu nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, rychlík číslo 1277 společnosti České dráhy ve směru Rychnov u Jablonce nad Nisou, Turnov, Malá Skála, Železný Brod, Semily, Stará Paka, Dvůr Králové nad Labem, Jaroměř, Hradec Králové hlavní nádraží, Pardubice, Rosice nad Labem a Pardubice hlavní nádraží bude přistaven ke čtvrtému nástupišti. Pravidelný odjezd ve 20 hodin 2 minuty. V úseku mezi stanicemi Semily a Stará Paka budou cestující přepraveni autobusy. Děkujeme za pochopení. Stanice Liberec. Rychlík číslo 1171 společnosti České dráhy ze směru Lovosice. Pravidelný příjezd v 19 hodin 43 minuty přijel ke druhému nástupišti. Vlak zde jízdu končí, prosíme vystupte. Nejbližší spoj ve směru Pardubice hlavní nádraží je rychlík číslo 1277 společnosti České dráhy. Pravidelný odjezd ve 20 hodin 2 minuty. V úseku mezi stanicemi Semily a Stará Paka budou cestující přepraveni autobusy. Děkujeme za pochopení. Zpožděný osobní vlak číslo 2635 linky L1 společnosti České dráhy ve směru odkloněné trasy Jablonec nad Nisou, Smržovka, Tanwald a Železný Brod. Pravidelný odjezd v 19 hodin 35 minut odjede od třetího nástupiště. V úseku mezi stanicemi Tanwald a Železný Brod je vlak veden odklonem. Děkujeme za pochopení. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vlak Trilex číslo 20930 Trilex linky T70 společnosti Die Länderbahn ve směru Chrastava, Hrádek nad Nisou, Zittau, Varnsdorf a Sajvhennersdorf bude přistaven k pátému nástupišti. Pravidelný odjezd ve 20 hodin 5 minut. Vážení cestující, osobní pokladny jsou uzavřeny. Jízdní doklady zakoupíte bez přirážky ve vlaku. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, rychlík číslo 1277 společnosti České dráhy ve směru Rychnov u Jablonce nad Nisou, Turnov, Malá Skála, Železný Brod, Semily, Stará Paka, Dvůr Králové nad Labem, Jaroměř zastávka, Jaroměř, Hradec Králové hlavní nádraží, Pardubice, Rosice nad Labem a Pardubice hlavní nádraží odjede od čtvrtého nástupiště. Pravidelný odjezd ve 20 hodin 2 minuty. Přejeme vám příjemnou cestu. V úseku mezi stanicemi Semily a Stará Paka budou cestující přepraveni autobusy. Děkujeme za pochopení.
Vážení cestující, vlak Trilex číslo 20930 Trilex linky T70 společnosti Die Länderbahn ve směru Machnín, Machnínhrad, Chrastava, Andělská hora, Chrastava, Bílý kostel nad Nisou, Chotyně, Hrádek nad Nisou, Zittau, Mittelherwigsdorf, Heinewalde, Grosschönau, Warnsdorf, Warnsdorf Staré nádraží, Warnsdorf Pivovar Kocour a Seifenersdorf odjede od 5. nástupiště. Pravidelný odjezd ve 20 hodin 5 minut. Pozor, hlášení o zpoždění. Rychlík číslo 1264 společnosti České dráhy ze směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 19 hodin 56 minut bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že uvedená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Omluvte prosím zpoždění vlaku. Pozor, hlášení o zpoždění. Rychlík číslo 1277 společnosti České dráhy ve směru Rychnov u Jablonce nad Nisou, Turnov, Malá Skála, Železný Brod, Semily, Stará Paka, Dvůr Králové nad Labem, Jaroměř, Hradec Králové hlavní nádraží, Pardubice, Rosice nad Labem a Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 20 hodin 2 minuty bude na svém odjezdu asi 5 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že uvedená doba zpoždění se může změnit. Důvodem zpoždění je křižování vlaků. Omluvte prosím zpoždění vlaku. Pozor, hlášení o změně nástupiště. Vlak Trilex číslo 20929 Trilex linky T70 společnosti Die Länderbahn ze směru Rybniště, Horní Podluží, Jiřetín pod Jedlovou, Dolní Podluží, Warnsdorf, Grosschönau, Heinewalde, Mittelherwigsdorf, Zittau, Hrádek nad Nisou, Chotyně, Bílý kostel nad Nisou, Chrastava, Chrastava, Andělská hora, Machnínhrad a Machnín. Pravidelný příjezd v 19 hodin 55 minut přijede k 5. nástupišti. Vlak zde jízdu končí.